Jedním z hlavních letošních témat letošního sympózia je Bělorusko. Chci se tedy zeptat, co by se podle vás muselo v té zemi odehrát, aby nastala větší politická změna režimu? Já věřím, že tuto chvíli to mají plně v rukou Bělorusové. To, že po 26 letech skutečně v takovém množství vyrazili do ulic a volají po větší svobodě, je již symbol toho, že běloruská společnost se změnila a její očekávání se především změnila. Takže já jsem přesvědčen, že ty změny již nastaly. Ten konečný krok, a to je uskutečnění svobodných voleb, v tuto chvíli je předčasné říct si, kdyby to mohlo být, jestli k tomu bude připravena i současná administrativa nebo režim Lukašenka. To je asi skutečně věštění z křišťálové koule, kdyby to mohlo nastat. Nicméně jsem přesvědčen, že ty změny budou nevratné, že Bělorusové chtějí větší svobodu, chtějí důstojnost, chtějí, aby jejich hlas měl váhu při rozhodování o budoucnosti své země. Česká vláda již zorganizovala fond pomoci. Chystá se ještě nějaký další krok v tomto směru, další pomoc? My již uvolňujeme a děláme konkrétní projekt, uvolňujeme ty prostředky, které vláda schválila, a děláme konkrétní projekt, který už se týká třeba podpory nezávislých médií, rádia, které informuje o dění v situaci v zemi, podpora investigativní žurnalistiky. Zajišťujeme také právní pomoc lidem, kteří jsou pronásledováni. Součástí to také pomoc konkrétním lidem, kteří byli vystaveni perzekucím. Poprosím o pochopení, že tady nechceme ohrožovat je konkrétně, ale také ty, kteří pomáhají se tím, aby se jim ta potřebná péče dostala, tak skutečně nechceme detailně informovat. Mohl bych poprosit ještě o komentář toho, že vlastně premiér vetoval setkání V4 s běloruskou opozicí, a zároveň myslíte si, že by třeba i Evropská unie měla v této situaci vyvíjet nějaký větší tlak na Bělorusko, aby tam došlo ke změně vlastně politického režimu? My nejsme tady od toho, abychom měnili režimy. Evropská unie podporuje běloruskou veřejnost, která chce sama si rozhodnou o tom, v jaké zemi chtějí žít. To je podstata tohoto problému. My nejsme v biznesu měnění režimů. Toto není ten případ. A pokud někdo ze Běloruska právě se snaží to takto vykreslit, tak to není pravda. Jsou to Bělorusové, je to velká část běloruské veřejnosti, která chce, aby mohli jít ke svobodným volbám, aby ty volby nebyly falšovány, chce si o svém budoucím prezidentu rozhodnout, chce, aby ten jejich hlas nikdo potom nehodil do koše a nepočítal si prostě čísla, která někde si vymyslel někdo. Co se týče podpory běloruské veřejnosti, tak ta je podle mého názoru od podpory konkrétních organizací, médiím, až po ten dialog s běloruskou opozicí. Já jsem se s představiteli koordinační rady sešel zde v Praze. To, že ale chceme především mít jednotnou pozici EU, a v tomto směru bude klíčový následující 14 dní před Evropskou radou, tak nemyslím, že nějaký signál bychom vysílali tím, že V4 v formátu summitu V4 se Světlanou Tichanovskou nesešla. Nemyslím si, že to cokoliv mění na naší podpoře běloruské veřejnosti. Takže prioritou je podpořit vlastně to, aby se odehrály svobodné volby například. A především, aby se otevřel prostor pro politický dialog. To má být ta cesta k svobodným volbám. Věřím, že lidé jako Světlána Tichanovská v tom budou hrát roli, protože, jak sama říká, ona chce pouze pomoci, aby se uskutečnily svobodné volby, pak se chce z politiky stáhnout. A to je vlastně i náš cíl. My zde neřešíme, kdo má být nyní představitelem Běloruska. To si musí říct Bělorusové. A jste zmiňoval vlastně při vaší řeči během sympózia, že jste otevření tomu, aby opozice se ozvala, že vytvoříte prostor pro nějaký dialog. Jde o ten politický dialog uvnitř Běloruska. Je to záležitost vnitřní Běloruska. Naše priority jsou, aby režim, který toto odmítá, nakonec přistoupil na debatu s veřejností, na debatu s nezávislými odbory, zástupci církví, lidí, kteří jsou dnes v ulicích, představitelé koordinační rady, to je všechno.